Závislost na drogách je komplexní a mnohostranný problém, který hluboce postihuje nejen jednotlivce, ale i celou společnost v České republice, kde ovlivňuje zdraví, vztahy, ekonomiku a sociální stabilitu. Tato závislost se může projevovat nejen konzumací návykových látkách, jako jsou drogy nebo alkohol, ale i na různých formách chování, například hazardu, kompulsivního nakupování, nadměrného používání internetu nebo závislosti na sociálních sítích. Pro jednotlivce dochází k výraznému zhoršení fyzického zdraví, což vede k vážným onemocněním jako cirhóza jater, kardiovaskulární problémy, rakovina a různé respirační potíže způsobené dlouhodobým užíváním. Vedle fyzických problémů se objevují závažné duševní potíže včetně depresí, úzkostných stavů, poruch spánku a kognitivních deficitů, které výrazně omezují každodenní fungování a kvalitu života. Závislost postupně vede k úplné ztrátě kontroly nad vlastním životem, narušuje důležité mezilidské vztahy s rodinou a přáteli a často končí ztrátou zaměstnání, což má dlouhodobé a dalekosáhlé negativní důsledky. V rodinách způsobuje závislost jednoho člena intenzivní stres, vážné finanční problémy vyplývající z neustálých výdajů, časté konflikty, násilí a v krajních případech úplný rozpad rodinné jednotky. Děti v rodinách s závislým členem jsou často vystaveny riziku fyzického nebo emočního zneužívání a zanedbávání základních potřeb, což má devastující dlouhodobý dopad na jejich psychický a sociální vývoj. Na úrovni společnosti se zvyšují obrovské náklady na zdravotní péči, výrazně klesá produktivita pracovní síly a roste míra kriminality spojená s distribucí a užíváním drog. Fáze závislosti obvykle začíná nenápadným experimentováním, kdy jedinec z pouhé zvědavosti nebo touhy po nových a intenzivních zážitcích poprvé vyzkouší zakázanou látku. Následuje kritická fáze ztráty kontroly, kdy se jedinec stává neschopným regulovat množství konzumované látky ani frekvenci jejího užívání, což eskaluje problém. V poslední devastující fázi dochází k užívání drog primárně proto, aby se vyhnuli bolestivým abstinenčním příznakům, přičemž látka již nepřináší žádné potěšení, ale pouze zabraňuje fyzické a psychické bolesti. Mezi klíčové příznaky závislosti patří neodolatelná silná touha po droze a výrazné problémy s udržením kontroly nad jejím užíváním, což je první varovný signál. Dalšími typickými projevy jsou neustálé zvyšování dávek pro dosažení stejného efektu, upřednostňování drog před všemi ostatními životními aktivitami a neustálé pokračování v užívání navzdory jasně prokazatelným negativním dopadům na zdraví a život. Úspěšná léčba závislosti vyžaduje profesionální odbornou pomoc a komplexní podporu, která je v České republice široce dostupná prostřednictvím stovek specializovaných center. Kontaktní centra hrají klíčovou roli tím, že pomáhají závislým osobám uspořádat si svůj chaotický život a poskytují nezbytnou psychologickou péči pro první kroky k uzdravení. Adiktologické ambulance se specializují na cílenou terapii závislosti, diagnostiku a nastavení individuálních podmínek pro dlouhodobou a efektivní spolupráci s pacienty. Specializované ambulantní služby nabízejí komplexní léčbu závislosti včetně řešení jejich zdravotních důsledků a zahrnují moderní formy jako substituční terapii. Denní stacionáře poskytují intenzivní psychologickou pomoc a podporu v bezpečném a kontrolovaném prostředí, kde klienti tráví dny s terapeutickými aktivitami. Poradny pro rodiče a další rodinné příslušníky závislých osob pomáhají zvládat obtížnou situaci, nabízejí rady a podporu pro udržení rodinné stability. Terapeutické komunity nabízejí dlouhodobou pobytovou léčbu v podpůrném, strukturovaném prostředí, kde se klienti učí novým návykům a sociálním dovednostem. Národní linka pro odvykání poskytuje všem potřebným bezplatnou a plně anonymní telefonickou pomoc kdykoliv během dne, což je první krok k změně. Primární prevence je klíčová, zaměřuje se na informování široké veřejnosti a zejména rizikových skupin o všech nebezpečích a důsledcích závislosti na drogách. Prevence by měla začít přímo v rodině prostřednictvím otevřené komunikace, vzájemné podpory mezi členy a naučení dětí rozlišovat rizikové chování. V České republice denně kouří přibližně 20% populace starší 15 let, což představuje jeden z nejvýznamnějších veřejných zdravotních problémů současnosti. Každý rok tragicky zemře na předávkování nelegálními drogami a psychoaktivními léky 60 až 75 lidí, což ukazuje na akutní nebezpečí těchto látek. Dalších 130 až 150 úmrtí ročně je přisuzováno vlivu nelegálních drog z jiných příčin než přímé předávkování, jako jsou nehody nebo srdeční selhání. Nejvyšší počet uživatelů nelegálních drog, asi 43 000 osob, je pravidelně v kontaktu s adiktologickými službami zaměřenými na minimalizaci rizik a škody. Z
psychiatrických ambulancích je ročně léčeno odhadem 17 až 18 tisíc uživatelů nelegálních drog, což odráží šíři problému duševního zdraví. Na trhu se objevují nové nebezpečné směsi drog, které jsou dokonce silnější než fentanyl, což představuje rostoucí a alarmující hrozbu pro uživatele. Rychle roste popularita alternativních nikotinových výrobků jako e-cigarety a nikotinové sáčky, zejména mezi dospívajícími, což zvyšuje riziko nových závislostí. Je nezbytné zvýšit dostupnost odborné pomoci pro všechny postižené a současně intenzivněji se zaměřit na prevenci rizikového chování v populaci. Klíčová je včasná intervence a komplexní péče zahrnující biologické, psychologické i sociální aspekty závislosti, aby byla léčba skutečně efektivní a dlouhodobě úspěšná.